Teď tady nacházíme. V našem bytě je udělaný pro mojeho pejska takovýhle hezký byteček, to tady má, jo. Tady má topení. Tady má pěkně. Tady chodí, jo. A tady po ní uklízím, když je doma. No, pak má tady takovouhle hezkou kytičku. Jo, tady se cítí dobře, jo, pak tady má na jídlo vodičku, tady má takovýhle místnostek, jo, tady má takovýhle místo, pěkně, má tady kočárek, pěkně, a tady spinká noci, jenom noci, jo, přes den je s náma všude.